Ahoj, tady Olda, Berkovina kolek, zdravíme z dalšího dne naší dovolený. A ve zkratce, co se stalo, spousta věcí dneska. Tamhle za mnou vidíte toho krasavce, teda nemyslím Vojtu, myslím dáme to kolo, to je z půjčovny. A co teda se dělo ráno, včera se Verče pokazilo kolo, upadla jí šlapka, s tím nářením, co jsem měl, jsem nebyl schopen to opravit. Takže ráno jsem odvedl kolo do nejbližšího servisu. Tam jsem zjistil, že mají hodinu později, než avizovali, takže jsem si tam chviličku poseděl, Verči kolo jsme spravili, v kempu jsme to nasáčkovali, všechno nahoru, a všechno nad kola a vyrazili jsme, vypadalo to teda, že vyrazíme pozdě, ale že přece něco ujedeme, ještě jsme dali zastávku v hobby marketu, aby jsme měli nářadí, kdyby se to Verče zase pokazilo. No a v tom mi tam začal chrastit střed, takže pro jistotu jsme se do cykloservisu vrátili. Situace je taková, že si tam kolo 2 hodiny nechali, aby se koukli, co s tím je. Pak jsem se vrátil, střed byl úplně vysypaný, když to odmontoval, tak se jehličkový ložisko vysypalo na něj, prostě úplně na kaši, neschopný jízdy, takže museli někde z centrálního skladu to objednat. Když budeme mít štěstí, tak to zítra přijede a zítra odpoledne by mělo kolo být ready a budeme o 100 euro lehčí. Na druhou stranu to se nám může stát kdekoliv, doma bych to musel platit taky, tady je akorát něco dražší ta lidská práce. No. Takže prozatímní plán je takovej, že nám půjčili kolo za půlku ceny, to je nějakých 5 euro na den, jezdit se s tím dá. Vyjeli jsme si tady podle jezera, jsme těžce za plánem, ale tak nějak se s tím srovnáváme, no. Plán byl vejt už teďka u moře, se nám těžce nedaří, ale vlastně jsme na dovolený a necháme si to zkazit. Ještě je 13 dní před náma a jestli zítra kolo bude v pořádku, tak prostě do toho šlápneme a toho moře zítra, no zítra asi ne, u toho moře pozítří budem. Takže zatím takhle, ještě se pokusíme domluvit s Verči Daťkou, ten míří přes Rostov do Dánska, vlastně dálnice kousek od nás, takže bychom se aspoň zítra potkali, uvidíme, co nás čeká. No. Opravdu se nám nedaří, je to rána za ráno, když to počítám vlastně jak první den se mi tam pokazil rychlo upínák, ten naštěstí vozím náhradní. Pak vlastně ta Verči šlapka, teďka tohle, což je poměrně fatální, ale jsme nedovolení, nenecháme si to kazit. Pošlem vám fotky a díky moc, že nás sledujete a díky moc za podporu. Mějte se. Čau, čau.